Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se teďka na 2 týdny přesuneme zase do Francie pro změnu. Za týden zůstaneme i v tom časovém období, kde jsme byli teďka, v polovině 20. století, ale dneska výjimečně skočíme v čase několik století zpátky do 17. století a podíváme se na dílo Moliéra. Samozřejmě především, protože jsi se o něj psali. A chápu, proč jste se o něj psali, protože pro maturitu je to úplně ideální. Je to kratičké, máte to na YouTube ve 3 možných verzích, jako audioknihu, jako televizní inscenaci, i jako záznam z divadla a především to je jednoduché. No, takže tohle video dnešní bude, myslím, hodně krátké, protože ono u Moliéra není moc co rozebírat u toho lakomce. Pokusil jsem se vyhrabat aspoň nějaké zajímavosti, ale moc toho nebude. Takže Molière, to bylo samozřejmě jeho umělecké jméno, vlastním jménem se jmenoval Jean-Baptiste Pokémon nebo tak něco, najděte si to sami, já neumím francouzsky. Jak jsem říkal, žil v 17. století, přesně 1622 až 1673. Pocházel z celkem bohaté měšťanské rodiny, ale rozhodl se stát hercem, což samozřejmě v té době bylo takové vlastně podřadné zaměstnání, takže s tu rodinou se rozhádal. A potom, podobně jako Jára Cimrman, nějakých 15 let strávil na cestách po francouzském venkově s kočovnou společností, ale postupně si založil vlastně vlastní divadlo a později se proslavil celkem hodně ve Francii a vlastně byl pozvaný i na Královský dvůr. Měl bych taky říct, že tvořil za vlády Ludovíku 13. a 14. Takže je spojený s tou vlastně vrcholnou dobou francouzské aristokracie. A potom už to šlo přece jenom s francouzskou šlechtou z kopce, jak všichni asi víte, v 18. století. Takže Molière se zabýval téměř výhradně vlastně nižšími divadelními žánry. Psal hlavně komedie, která někdy sklouzávala až k frašce. Až se budeme dívat podrobněji na lakomce, tak asi uvidíme, že tam už to vlastně s fraškou docela hraničí. A vlastně ta témata jeho komedii jsou většinou dost jako jednoduchá, jednoznačná. On se většinou zaměřuje na nějaké špatné lidské vlastnosti a ty kritizuje. No. Samozřejmě už jméno Lakomec jasně značí, že ta komedie je kritikou lakomství, ale kritizovali další věci, nešvary své doby, že snobství, lakotu a nějakou přetvářku a podobné věci, že? Takže takové ty věci, kterým už bychom dneska ani nerozuměli. On měl, přestože vlastně dlouho pobýval na Královském dvoře, tak měl problémy s dvorem, protože hodně těch jeho her, ta satyra byla mířená právě na dobovou šlechtu, ale nejenom na šlechtu, že i na měšťáky, ty jsou oblíbeným terčem kritiky v každé době, ale paradoxně taky na lékaře a samozřejmě na církev. No, třeba jeho hra Tartuf, nebo jak se to vyslovuje, tak ta byla dokonce zakázaná, protože tam ta kritika církve byla až příliš jednoznačná. A zároveň, když Molière zemřel, mimochodem zemřel jako správný herec, de facto téměř na jevišti, no, svoji poslední hru, paradoxně, která se jmenovala Zdravý nemocný, tak odehrál už s těžkou tuberkulózou a když odešel z pódia, tak prakticky záhy zemřel. Ale vlastně církev ho i odmítla pohřbít, dát mu křesťanský pohřeb. Což nebylo ani tak proto, že by kvůli té kritice církve, ale protože vlastně herectví bylo považované za hříšné zaměstnání a on se nestihl před smrtí vyspovídat a zříct se té své hříšné profese. A byli by ho nejspíš hodil někde na skládce, ale jen díky vlastně přímluvě krále Ludvíka aspoň teda dovolili, že ho pohřbili na hřbitově někde mezi sebevrahy, tuším, nebo mezi nekřtěnými dětmi. Protože samozřejmě, když jste měli nepokřtěné dítě a ono umřelo, tak šlo přímo do pekla. Tak to fungovalo tenkrát. Musela být asi solidní trauma pro spoustu rodičů. Molière je významný, nás to nemusí moc zajímat, ale pro francouzskou literaturu proto, že podobně jako třeba vlastně Dante dal tvář moderní italštině, tak stejně tak Moliérův jazyk hodně ovlivnil moderní francouzštinu. Že to samé platí pro Shakespeara a pro angličtinu. Zároveň často ho kritizovali, jak ve své době, tak i později kritici. A měli k tomu částečný důvod. Jo? Protože on, Molière, byl přece jen takový Michal Vývek své doby. On byl strašně moc úspěšný a rozhodně to nebyl jako nějaký amatér, ale ta jeho díla v mnoha ohledech měla z uměleckého úhlu pohledu dost slabin. No, takže oni kritizovali, někteří odborníci na literaturu, třeba to, že má jako nefunkční metafory a že spousta těch jeho textů je plná takového slovního balastu. To je ostuda, Dané.
A tak se jenom vrátíme do toho a já to komentuju. Jako. Takže předtím, než Danovi zazvonil telefon. Takže o čem jsem mluvil, než Danovi zazvonil telefon, tuším o kritice Baudelaira, jednak nefunkční metafory a jednak slovní balast. Jo, to znamená, že on zkrátka jenom někdy ty texty vycpával nějakými frázemi a slovy a celými pasážemi, které vůbec nehrály žádnou roli ve struktuře toho díla, ale byly tam prostě jenom proto, aby se to natáhlo. Případně používal často gramatický rým, jestli znáte tenhle termín. To zkrátka uděláte rým jenom tím, že použijete nějakou gramatickou kategorii. Nevím, jak se to dělá ve francouzštině, protože nemám francouzsky, ale v češtině to jde krásně třeba tím, že použijete minulý čas a ženský rod. Jo, takže přišla a vyšla a tak. Což je vlastně v teorii literatury považované za takový nějaký podřadný básnický prostředek. No. A taky dost často se kritizovalo u Baudelaira to, u Moliéra to, že jeho postavy jsou vlastně karikatury. Což třeba uvidíme u toho Lakomce, že zkrátka ten Lakomec nemá vůbec žádný charakter. On má jenom jednu vlastně charakterovou nějakou vlastnost a to, že je lakomý, ale jinak nic. Jo. Takže tohle byla kritika Moliéra. Na druhou stranu vždycky bychom mohli argumentovat, kde jsou dneska kritici, ale Baudelaire se hraje dodnes, že? Takže těžko říct. Ale jako pravdu mají. A tady je problém, on třeba, nevím, jestli znáte jméno Laurence Olivier, já už jsem určitě zmiňoval, což byl asi nejslavnější herec, který stvárňoval shakespearovské role a potom i režíroval filmy. A on se v jednom rozhovoru vyjádřil úplně pohrdavě o Moliérovi, že Moliér je zábavný asi tak jako otevřený hrob s dítětem. A tady se dostáváme do problému, že zkrátka Molière, který je považovaný za jedno z největších vlastně francouzských dramatiků, tak tady se neubráníme srovnání se Shakespearem. A zkrátka srovnání se Shakespearem nesnese skoro nikdo. Jo, asi jediný, kdo se vyrovná Shakespearovi v nějakých ohledech je Milton, ale jo, to srovnávat se Shakespearem je trošku problém. No. Takže zkrátka asi v tomhle ohledu Molière trošku zaostává, ale přesto to je jeden z nejvýznamnějších dramatiků. Teď teda něco k samotnému Lakomcovi. Jak říkám, ta hra má hodinu a půl, je jí plný YouTube, takže já děj vezmu jenom strašně rychle. A musel jsem se všechno napsat, protože tam je postav jak na orloji a ta jména taky se v tom nevyznám. Jenom řeknu k Lakomcovi, co je zajímavé, že sice u nás je to asi nejznámější Moliérova hra, i když v zahraničí je daleko úspěšnější Tartuf, nevím, proč u nás je ten Lakomec tak proslulý. A ve své době ale úspěšná nebyla. On Molière napsal řadu her, které za jeho života se hrály víc a měly lepší divácký ohlas. Ale to je proto, že ta hra se nerýmuje. Jo, což v té době bylo ještě naprosto neobvyklé. Tohle, když už jsem zmínil Miltona, tak třeba Miltonův Ztracený ráj vyvolal taky naprostý poprask, protože Milton to psal blank verzem, že? Což je vlastně pětistopý nerýmovaný jamb. Takže i Ztracený ráj byl tak trošku jakoby šokující ve své době, protože se nerýmoval. To samé platí o Lakomcovi. A co ještě byste měli vědět, že je ta hra inspirovaná Plautovou hrou komedie o hranci. Jo, myslím Titus Maximus Plautus, antický dramatik. A taky na tom ale není nic špatného. Zaprvé mluvíme o klasicismu a pro klasicismus je naprosto typické, že se v mnoha ohledech inspiruje v antice. K tomu se ještě vrátíme. A zároveň ve středověku nebo v novověku vlastně nebylo běžné, že by si ty dramatici psali vlastní náměty. Myslím, tuším, že Shakespeare nemá snad jedinou hru, která by nečerpala z nějakého už předtím zpracovaného námětu. On tam jde zkrátka jenom o to, jak ten námět zpracujete. No, příběh o Romeovi a Julii si nevymyslel Shakespeare. To existovalo dřív, ale známe ho právě díky Shakespeareovi. Protože samozřejmě příběhy přicházejí a odcházejí. No, takže to též platí i u Moliéra. Ještě jedna věc, kterou bych asi řekl o tom, že obvykle říkám, jak si něco přečtete, ale v případě Lakomce bych asi řekl, že je skoro lepší se podívat na buď na záznam z divadla, nebo na nějakou televizní adaptaci. Protože jako ta hra nemá víc vrstev, tam jako není důvod se v tom nějak hrabat komplikovaně a ta hra je spíš zajímavá v tom, jak ty herci dokáží podat ty své role. Takže vezmu stručně děj, ale jak říkám, asi nevím, jestli to má smysl, takže úplně ve stručnosti. Hlavní hrdina, ten Lakomec, se jmenuje Harpagon. Že a víme, že slovo Harpagon vlastně je původně vlastní jméno, ale stalo se z něj normální obecné jméno, které můžeme říct o někomu, on je takový Harpagon a napsat to s malým H. Jo, vysokoškoláci tomuhle se říká apelativizace proprí, tomuhle procesu, ale to jen tak mimochodem. No a Harpagon je takový sympatický starý muž, který celý život poctivě lichvou vydělával peníze.
Má dvě nezdárné děti, ty se jmenují Eliška a Kleant. Omlouvám se, ale ta jména budu muset číst. A obě ty děti jsou takové budíš k ničemu, akorát utrácejí jeho těžce vydělané peníze a syn hraje karty a zrace se obléká. A teďka, jak to tam je, jsou velice komplikované vztahy. Takže syn Kleant je zamilovaný do dívky z okolí, která se jmenuje Marion, to je jedno. A Eliška je zamilovaná do jistého tajemného Valéra. On není tajemný, takhle on pracuje jako sluha, ale my nevíme, jaký je jeho skutečný původ, protože on jako sluha se nechal u Harpagona zaměstnat jenom proto, aby mohl být blízko té Elišce. A taky víme, to se stalo ještě předtím, než začal ten děj, že ji někde zachránil, když se topila. No, takže Kleant si chce vzít dívku chudou Marion, nebo Marianu, to je jedno. A tady přichází první zápletka, protože starý lakomec Harpagon se taky rozhodne, že si vezme tu Marianu, protože on neví, že její syn je do ní zamilovaný. Mimochodem na začátku to byla ironie, on je samozřejmě protivný starý dědek, který lichva není slušné řemeslo, že? No a teďka z toho plyne spousta komických situací a samozřejmě on pro sebe chce tu mladou, hezkou, chudou dívku, ale své děti chce prodat zákeřně za staré lidi, že tu dceru chce dát nějakému starému pánovi jménem Anselm a syna chce prodat za nějakou starou vdovu, kde samozřejmě předpokládá, že on od ní schrábne věnu a ona potom umře. A opět řada komických situací, máme tady dohazovačku, která se jmenuje Frozína, což je mimochodem asi nejzábavnější postava z celé té hry, podle mě, pokud ji zrovna nehraje Jiřina Bohdalová, ale to je jenom můj subjektivní názor, já Bohdalovou nemůžu vystát. No a takže se to tak různě všechno tam poplete, znáte komedie. A nakonec teda ty děti, aby nějak vytrestali toho starého lakomce, tak prostřednictvím sluhy vlastně ukradnou jeho krabičku s penězi a chtějí ji použít jako trošku, aby ho mohli vydírat. Ale to jedno, nakonec se to opět celé zkomplikuje a teďka jo, ten závěr je úplně absurdní. My prostě zjistíme, že oba ty milenci těch synů Harpagona, jak Marion, tak Valér, ve skutečnosti, když to nevěděli, jsou sourozenci a starý Anselm, za kterého chtěl Harpagon prodat svoji dceru, je ve skutečnosti jejich otec. Protože kdysi oni jsou nějaký italští šlechtici, kteří se ztratili při havárii na moři a shodou okolností se všichni tři setkali v rámci tohle děje. Takže, jak říkám, ten děj je zmatený a já jsem ho chtěl přeskočit úplně. Ale jo, takže vidíte tady, u téhle hry vůbec nejde o děj. Ten děj je jednoduchý až idiotský. Tady jde o to jenom zkrátka si užívat některé ty dialogy. A někdy je to fakt sranda, jo, když ta dohazovačka vždycky líčí těm různým obětem svého zájmu, které se snaží dát dohromady, jak ten druhý po nich touží, i když ten druhý vlastně vůbec nechce, je to zábava. Když potom policejní komisař vyšetřuje tu ztracenou krabičku s penězi, to je podle mě asi vrcholná scéna, že? Kdy se toho domnělého svědka ptá, jak vypadala ta krabička. A on říká, no byla taková velká. A Harpagon říká, no tak to ne, byla spíš malá. A on říká, jo, ve skutečnosti byla malá. Aha, tak to je moje krabička. Že on tak strašně chce ty svoje peníze zpátky, že evidentně ten svědek kecá, ale on mu to věří. Takže tohle je všechno zábava. A ještě byste k tomu asi měli vědět, že opět klasicismus se hodně váže na antiku. Takže tady vychází z Aristotelovy poetiky, protože Aristoteles a jeho dílo Poetika je vlastně první literárně vědné dílo nám známé v dějinách lidstva. Jo, takže dodržuje tu slavnou jednotu děje, času a prostoru. Jo, takže tam nejsou žádné odbočky v ději, ani skoky v čase, ani nějaké cesty někam do jiné části světa. A poslední věc, která by vás mohla zajímat je, opět jak jsem zmínil, na konci se tam zjeví ten starý Anselm, který původně sloužil jako by takový antagonista, i když jsme ho neviděli, protože on stařec se měl stát manželem té dcery Harpagona. Jenže on nám předvede klasický model z antického dramatu, který se jmenuje Deus ex machina. Možná jste to někdy slyšeli, tenhle termín. Deus ex machina znamená bůh ze stroje. A to je proto, že v antickém dramatu klasickém, vždycky, když se ten děj nějak rozběhnul a dostal se do nějaké té krizové situace, tak se vlastně z vrcholku jeviště na stroji spustil herec, který představoval nějakého boha a ten bůh vždycky celou tu šlamastiku vyřešil. A přesně tenhle koncept se stane i v Lakomci. Protože když to končí, tak jsou všichni rozhádaní a
Jo, Harpagon chce pověsit celé město, protože se bojí o své peníze a ty děti nevědí, jak to dopadne, jestli se budou moc vzít nebo se nebudou moc vzít, protože nemají navěno, ale vejde starý Anselm a odhalí, že on je ve skutečnosti bohatý šlechtic a že jsou to jeho děti a že všechno zaplatí a že i Harpagonovi dá peníze a všechno dobře dopadne. Jo, takže to je takový ten klasický jakoby zásah nějaké vyšší moci, který je typický pro antické drama a opět se nám promítá i do toho klasicistního dramatu. Takže tohle je, řekl bych, všechno, co jsem chtěl říct o Moliérovi. Jak říkám, není tam moc co interpretovat. Nejsou tam žádné hluboké vrstvy, které bychom museli nějak odhalovat. A pokud si to vytáhnete u maturity, tak myslím, že největší výzva na tom je znát všechna ta jména. Protože prostě Kleant, Valér, Marion, Anselm, těžko si to pamatuje. No. Tak a jak jsem říkal, příští týden zůstaneme ve Francii, ale zase se vrátíme do poloviny 20. století. Bude to naprosto rozdílný díl oproti dnešnímu dílu, protože Albert Camus je spisovatel, který má hodně mnoho rovin, kde je zatraceně něco interpretovat. Tak, jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte subscribe, nebo můžete sdílet. A taky máme novinku, zakládáme Patreon, takže kdybyste chtěli nám přispět aspoň na pivo, nám chudákům, učitelům a kameramanům, můžete nás podpořit na Patreonu. A ten Patreon můžete najít na stránkách www.patreon.com/napotítku.